Důvěřiví seniori jsou nejčastější cílovou skupinou předváděcích akcí a podomních prodejců. Hrnce, pánve, deky, lampy pro léčbu kloubů a mnohé další. Hlavně starší lidé je kupují ve velkém, byť je zboží předražené a jejich pořízení je mnohdy spojeno se zadlužením. Další z řady odstrašujících případů je právě z Bohumína. Paní Klichová má v Bohumíně 83letou tchýni. Před několika dny zjistila, že si seniorka už vloni objednala biotronovou lampu. V uvozovkách zázračné zařízení mělo také zázračnou cenu. Z původních 29 000 prodávající slevil na 22 000. I tak ale lampa stojí v běžném prodeji asi polovinu. Zděšením pro paní Klichovou byla nejasná půjčka, kterou staré ženě prodávající nabídla, a ta smlouvu v dobré víře podepsala. Moja tchyňa nemala peniaze, tak táto nemenovaná v úvodzovkách znova firma požiadala istý nebankový subjekt, a ten nebankový subjekt, prosím, požičal mojej tchyne 36 000 korún, čiže stroj mal stáť 21 999. Moja tchyňa musí na základe úverovej zmluvy zaplatiť 36 025 korún českých. Pýtam sa, aké sú tam úroky, keď som sa tejto úverovej zmluve nedopatrala. Dopatrala som sa len toho, aké majú oni práva, ale aké má právo aj žiadateľ o úver, tak je to veľmi diskrétne tam napísané, aby sa teda nemohol ten dotyčný, ktorý žiada o ten úver, dozvedieť, o akú čiastku úverových sadzieb ide. Naúčtované úroky Klichovy označili za nehorázné a budou se bránit. Případ dokazuje mnohokrát opakovanou skutečnost. Nejvíce zranitelnou skupinou jsou v tomto směru důvěřiví seniori, potvrzuje Sdružení obrany spotřebitelů. No, není to jedinělý případ, setkáváme se s tím, setkali jsme se v Ostravě i jinde v republice, a oni prostě ti prodejci lákají čím víc starší kategorie lidí, zneužívají jejich nevědomosti a důvěřivosti. Je to tak na těch 75 a 70 let a vyše, zejména ty osmdesátníky, kteří už jako neuvažují tak logicky, jak ti mladší lidé. Tím, že tady je zákaz podobného prodeje vyhláškou města, tak se nám množí právě ty případy získávání a lákání lidí na různé předváděčky a někam, a kde jim je vysvětlána věc, že tahle ta věc je dobrá, přestože je předražena, že jim pomůže. A tak se prostě ti lidi lákají a umožňuje se, brání se jim potom od odstoupení od smlouvy. Protože když je pozvou někam, kde mají svoje logo, mají to pronajaté, tak tam už od smlouvy odstoupit nejde. Vymanit se ze smluv nebývá lehké, a to platí jak o výrobcích, tak službách, třeba na dodávku elektrické energie. Bez pomoci druhých se zejména starší lidé neobejdou. Paní Klichová bude za svou tchýni bojovat a ostatním seniorům vzkazuje. Aby títo, ktorí prídu, takíto pokutní predajcovia a takíto podvodníci, aby sa branili tým, že aby ich vyhodili, alebo okamžite volali svojich najbližších, aby nemuseli mať ich najbližší také problémy, ako teraz máme my s mojím manželom. A my teraz musíme písať českému ombudsmanovi, my musíme podať podnet na prokuratúru do Karviny, aby sa pozrela, kto tu konal protizákonne. A varujem všetkých takýchto dôverčivých dôchodcov, seniorov, aby nenaleteli takýmto pokutným predajcom. Jednoduchá rada zní, pokud nechcete naletět na předváděcí akce, nechoďte, a podobní prodejce do bytu vůbec nepouštějte. Ve městě platí vyhláška, která jim takové počínání dům od domu bez předchozí objednávky zakazuje. Nařízení platí od roku 2006. Úředníci zatím řešili oficiálně pouze jeden takový případ. Za nepovolený podomní prodej přitom hrozí podle charakteru jednání pokuta až 200 000 korun.